What's up, jak říká mentolka. Vítáme vás u našeho dalšího dílu Dva blbečci na pláži. Devátý díl. Takže příjemnou zábavu. V dnešním díle jsme vám chtěli připravit a skočit přímo do této nádrže, které se s ní zabijete. Je samozřejmě... Ale co to bylo? Fakane. Jdeme samozřejmě na střechu. Ze střechy, ty na střechu. Jo, skočíme ze střechy, to mrav já, moje babička. Já obtěmu s Prime. Takže... Zubní kartaček. Uděláme si skokánek. Já jsem tady nahoře, že by... Co tě máš? Co děláš? Co robíš? Ty pohrasi jedno, já tě zabiju. Já to skočím, 3, 2, 1, teď. Vlastně jak umřeš. Já jsem teď lama. Poleno. Ty jsi fakan, ty to neskočíš. To si dělá takhle, ty fakan. Já to přežil. Fakan. Lolec, já taky. Ale neubralo mi to život, ty fakane. A jdeme si samozřejmě ukázat náš spamer dřeva, který jsme vytvořili. A ten spamer dřeva je následovně... Tady šlapnete na našlapnou desku, jo. Chcete to vidět? A teď vám vyskočí dřevo. Musíme počkat, než ten tak. No, teď vám vyskočí dřevo. Dřevo. Počkej, nech to, nechoď pro to, ať tady toho je hápec. No jasně, ty jsi lama. Já jsem demant. No a padají samé stagy. No ještě vám Stag. Chceme ukázat, jak se krásně jezdí na... Dobře, tě nechci na to furt šlapat, už mě to sere do prdele, už to zruším do prdele, co mluvíš do prdele, já se dusím do prdele. Skoč si ještě a budeš borec. Mě tam někdo zduchlo. Ty neskočíš? Skoč tam, ne? Gia. Na střeše. Lolec. Je volena, píš le mnoho o mě. Lolec, teď si jdu skočit, než se tam objevíš. Smula. Co to bylo? Ty jsi skočil vedle. Takže tento díl závěrečně ukončíme tím, že se sjedeme na tobogánu. Viva piňata, dobrodružství nejlepší. Viva piňata, směv a smích. Hej, když to ukončíš, já ti řeknu. Jsi trapný jak, když vyskočí kukuřice z konzervy. A čo myš jak bacil do lékárny? Čokodíra. To je čokodíra, to je zkrátka pro něho. Jako židák, jako na prdeli, jako smík. A to, o toho se nezajímejte, to mají skoro holky, každý den. Zpěva smích, mýva piňata, konečně bez tobogénu. Mýva piňata, zpěva smích, mýva piňata. Utopíme se. A já mám game mod, ty luliku. Luliku, já mám game mod. Viva piňata, dobrodružství nejlepší. Viva piňata, směv a smích. Už to ukončí. Viva piňata, cigáni. Viva piňata, směv a smích. Viva piňata. Umří. Takže děkujeme, že jste se dívali a... A nedávejte odběr ani like, bo to bylo nejtrapnější video světa.